Maki, mňam, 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 mňam. To seš ty. Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme fakt po mega, mega dlouhý době. Survive the night, že jo? Jo, přesně tak. A ty jo, všimni si toho, že tady petatá je všechno nový, ty jo. Máme nový lobíčko, už tady nemáme barák, prosím, a ne, že ne, já jsem se připojila a těsně jsem stihla tu mapu, takže díky bohu jsem ráda, že teda hraju a že tady nečekám v lobíčku. Jo, tady máme tady úplně nový lobíčko, nemáme, což je divný, že tam není barák, že tam předtím byl barák. Byl, no, byli jsme se vždycky, si jsme mohli do baráku, no, což je celkem hrozná škoda, ale určitě si to potom chtěli hodně projít tam. Upřímně teďka, já už vůbec nevím, jak se to hraje. Vůbec nevíš, jo? Vagománě teďka já. Ty vago, teďka co mám dělat? Tak já to asi Ečko. Tady no, dobrý. Maky. Mám teda to, že vidím vatně. Jo, okej. Okay. Já furt tady sbírám nějaký ty kostky, víš, co myslím. Ten týpek je blízko, utíkám, Maky, utíkej. Tam se asi něco měla vzít, ale nevzala jsem to, no to je jedno. Dobře. Utíkám daleko a jinak chytá nás Tyrannosaurus Rex. Jo, tak to je fakt super. Takový ten malý dinosaurus, co má, teda velký dinosaurus, co má malý nožičky a malý ručičky. Víš, co jsem sebral? Jsem sebral teďko nějakou flashlightu, jakože takový ten speciální item, prostě, že ho můžeš někde najít, takovou tu krabici, pamatuješ ještě na to? FKM se to sbírá, já jsem si říkal, jo, ne, vůbec nevím. Už nevíš, jo? Nemám páru, sbíráme tady lanterny takový malý. Respekt. Maki, mňam, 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 mňam. To seš ty. Ano, to jsem já. No, do mě poser. Ne, to fakt ne, jo, prosím. Dobře, no, tak trošičku jsem si prostě tady hezký smakinku spapal, teď mám tady druhého člověka. Já jsem trošku jako vůbec totálně nečekal, že budu jako zabiják, no. A my máme úplně jiný shop, než jiné možná předtím, jak to bylo, kdo si to pamatuje, tak se mi to líbilo jako mnohem víc, jo, tohle je takový jako trošku nepřehledný se mi. Je to chaotické? Zdá? Přímě nevím, jestli mám zaplý zvuky. Ty nemáš zaplý zvuky, jako vážně? Sorry, já si to budu muset zvýšit. No, takže už mám zvuky, bohužel tvůj Tyrannosaurus Rex nebyl slyšet, takže... Ne. Já jsem si říkala, že bych tě mohla spektatit, ale vlastně tady nejde spektatit jako spektatit, ale můžu být jako duch. Což jako upřímně, jo, můžu spektatit. Debil. Dobrý, tady je Vendali, ano. Zařvěná, prosím, pak. Počkej, teď nemůžu dávat taunt, ale já hlavně hledám někoho, koho můžu zabít, nevíš, někde blízko? Ne, jak to mám vědět? A tak měla bys, tady mám týpka, hele, pojď sem, kámo. Blízko tebe podle mě je ještě schovaný, pardon, že teďka radím, teďka v té blízkosti, podle mě je tam někde zabit, je tam v nějaký šachtě nebo co to je, v té rouře nějaký týpek a schovává se. Že jak si žral, tak to bylo velmi, velmi blízko. Jo, já jsem něco slyšel ještě, no, mě přišlo. Nevím, jaký je, tady? Protože kvůli tomu, že sedíte, že nevím. Tak počkej, Erko? Jo, tady ho máme, pojď sem, otevři ty dveře hezky, no tak, já si tě hezky spapám, neboj se, pojď sem, ham, mňamka, budem mňamka, no, ještě. Ještě jednu musíš. Tak, mám ho, ano, konečně. V přenosu jsme viděli smrt, celkem hrusnou smrt. Chceš, abych zařval? Jo. Krása, krása. Máně, teďka mám chuť si pustit i ruský svět, či park. No, to by jste to neviděli, tak byste to měli napravit, protože kdo má rád dinosaury, tak se vám to bude líbit. A pokud jste to neviděli, tak se styďte. Ale než musíme dokoukat i Rychlá zběsila. Jo, lidi, abyste pochopili, teďka jsme začali koukat prostě. Jo, to sbíráme. Lampa. Abyste pochopili, ve skupině teďka začínáme, nebo ne, že začínáme, ale koukáme na Rychlá zběsila, no. Jo, ještě nějaká lampa. Já to můžu sbírat, já jsem taky dvě sebrala, bohužel pak jsem teda sežral. Víš to, že ti svítí žlutě oči? Jo, vím, je to úplně totálně cool, že jo? To je divný, okej. Okay. No nic, jdeme se podívat dál do store, protože se vůbec v tom jako nevyznám. Já se na to taky docela těším, až si teda to... Je, týpek! Pojď sem, otevři ty dveře! Otevři ty dveře! Musím jako dohnat. Nemůžu nic klikat, podle mě, jak kdyby to měli přichystaný, ale ještě to nemají jako... Jak to říct, jako v tom, co by jako měli mít? Protože se mi to, vidíte, jako klika až teďka. Nice. Protože se mi to pořádně jako neukazuje, nebo prostě neukazuje.
Je to divný. Já jsem koukal docela dost jako updateů přidali, což se mi teda hodně líbí. Za to jsem strašně hodně rád. Strašně to dlouho trvá, až se vám to čumte, jo, prostě nic. Jak tak koukám, tak já bohužel teda toho posledního asi nedám, protože mám jen 2 sekundy, 1 sekunda a toho posledního jsem prostě nedal. Ale nevadí, já jsem spokojený na to, že jsme to teda hodně dlouho. Tady je přímo přede mnou! To je jsme, tak počkej, zkusím ještě sežrat. Ne, už jsem to nedal, škoda. Ten shop se mi absolutně jako nelíbí. Jo, předtím to bylo hezký, že jste to viděli, teďka jako co, musíte každou věc rozkliknout, navíc se vám to ani nechce načíst. Jo, tím pádem je to ještě jako horší. Vlastně úplně na pěst a vlastně úplně k ničemu. No, tak já bych se rád podíval, ale místo toho tady mám tohleto. Jo, chápu, no. Tohle ale zůstalo teda stejný, takže lobíčko si projdeme. Zatím ty se okay. Na to už obchod chcete. Máme tady, ano, jestli si to musíš takhle rozklikat, no tak to jo, je oprůst. Trvá to strašně dlouho, předtím jste to viděli a věděli jste teda, jo, to bych chtěl, a ne teďka, jak ten voces musíte rozklikávat každou položku, abyste teda věděli. Co chcete, jinak víš to, že tady je story mod? Story mod? Jo, vlastně já si pamatuju, vlastně tehdy něco takového nějakého přidávali, ale pak jsme to nějak jakoby nedělali, no. Cool, vy tady můžete hrát vážně koš? Koš? Jo, můžete házet na koš. Okay. A vážně tady dostat, i máš dokonce, jakože, jak to říct, i tabulku s tvým skóre, respektive my tam všude máme nulu. Zajímavé. Tak by to asi, když teda... Jako je pravda, že když umřete a musíte fakt dlouho čekat na nějakou tu další hru, tak je to dobrý, protože se tím aspoň zabavíte. Tím pádem to jdem zkusit, kde je ten koš, tam. Myslíte, že to dám? Jak se to mám, jako jak to mám házet takhle? Ok, cool. Tak to dát nebudu, to je moc těžký. To je moc těžký. Já to dal! Víš co? Na poprvý! Tak co to je jako? Člověk to zkouší a nic? Nevím. Jinak, hrajeme tady s někým, kdo má 785 rank. Aha, no tak to je dobrý dement. Jič. Maki, co budeš? Řekni mi to rovnou. Já... Chceš to vědět. Jo. Survivor. Budeme hrát spolu. Dobře, tak jo. Tak jo. Jako, já jako dinosaurus, dobře? Ty jako dinosaurus, co? Počkej, jsi zase slasher. Ne, nebo jo. Já bych ti moc nevěřila, Vendo, teďka jsi to taky neřekl, tak možná mi to neřekneš ani teďka, jako. Počkej, mám zbraň nějakou, čuš na to. Ty máš zbraň? Oh, tak to, že musím najít. Mně přijde jako, kdyby tady bylo spoustu nových zbraní? Počkej. Kvéčkem můžu po někom vystřelit, jo, potom. No. To bylo ještě hodně zajímavý. Počkej, já si zapnu rovnou lampu, kterou mám na tom, na krku. Zapni lampu. Ale Makino jsem teda doposavec zatím neviděl. Makino, kde seš? Já tebe seš? Už, jo. Jo, já tebe jo. Teda opravdu ne, takže já se trošku bojím toho, jo. Že Makina teďko je opravdu zabiják. Ježišmarja, to by fakt nikdy nezůstane to, že vždycky mě musíš podezřívat. On, všimli jste si poslední dobou, mě podezřívá úplně v každý hře? Jo. Proč? Většinou se mi to vyplatí. Ale ježišmarja, prosím tě, se ti vyplatí. Já dokonce ti můžu dát dokonce i C-čko, aby si byla potichu. To předtím nebylo. Pak? No nebylo. Maki, já vím, že jsi slyšel, já ti tam slyším. Já vím, slyšíš moji myš. Jak co kecáš? Jak, že já prostě tě podezřívám a přičem šmaky nahrad. Ale ty fakt podezříváš vždycky. Aha, to mě nezajímá, já měl pravdu. Ježišmarja. Ty mě podezříváš vždycky. No ale tak jo. Tak teď chci mě tu tvojí zbraň, ale. Ne. Jo. Jo. Nedostaneš. Nic takovýho, kde se nacházíš? Já nevím. Ale nemám mapa, vůbec nevím. Já no, taky nevím, no. Nějakým labirintu tady. Tohle je fakt docela zajímavá mapa, docela jako hodně velká, takže pro tebe... Helikoptéra. Pro tebe je to docela dost jako nepříjemný určitě, jako věřím tomu, protože jako fakt je to dost velký. Ty vy jste úplně strašně daleko ode mě, si já to srenu, ne? To je dobře. To je... Já se tady chci dostat do toho hangáru, ne, nebo co to je. A tady nejsou žádný dveře. To je hodně dobře. To je fakt jako prostě... Jak se to mám dostat? Ani jednou dveře jsem tady neměla. O, teď jsem ještě nespadla. Ta díra. Já furt sbírám nějaký ty reliky, jo, aby jsme teda měli samozřejmě ty bonus tásky. No. Doufám, že to dáme, ale koukám, že main task máme, že defeat the slasher. To mi jako chce říct, že tě máme zabít. Fakt. Cool. Já nevím, mám tady jako hlavní úkol, že máme zabít toho zabijáka. Tak možná kvůli zabijaj. Tomu mám teda tu zbraň. Ale člověk, já vidím člověka, sice nevím, co mám za abilitku. Jo? Počkej, počkej! Ne. Co jsem udělal?
WTF, já jsem chtěl udělat aspoň to zabití, nik s tím říkala, jak to zkusím, ne? No to jo, ale ne na mě. A na kom jiným? Na ty věci, co nejsem já. A tam žádná jiná není. Ale ticho. Ty WTF. Kraj další lidi, no to je pěst, ty vego. Zatím upřímně tahle mapa se mi jako nelíbí. Nebudu kecat. Je hodně velká, a, no. Jako je, že je veliká. A vůbec nemám pár. Sice vy svítíte, když máte tu lampu, ale jinak prostě... Ne, prostě kaput. Co lidi? Lidi, pojďte sem, jste tam dvou. Maminko, jde tady? Teda nějaká věc, co... jo, teďka jsem tě tak trochu... Nevím, co se na tebe hodila, ale je to pěkně hnusný. Potom, ještě jednou. Ježiš, proč nemůžu mít tyhle hit na jedno hitnutí, nebo jako zabíjení na jedno hitnutí? Chápeme se, že to strašně dlouho trvá. Hit na jedno hitnutí. Ano. Tahle holka už cípá. ne, že bych jí to přála, ale jo. A teďka je... Hajk, že nevím, kde jsou ty ostatní. Já teďko teda aspoň konečně tady můžu nějak trošičku projít, jakoby nějaký ty slashery, jo. Mrknu se na ty věci, co tady teda ještě můžeš kupovat. Ale no. Je teda docela dost napr teda, že fakt se ti to hrozně dlouho načítá. Jo, já už až teďka jsem zjistila, co je moje abilitka, ale dobrý. I když dám Ečko, já ti to řeknu, tak hodím nějaký hnusfus a označí mi to toho člověka, kde je. Na nějakou chvíli. Dobře. Což je upřímně cool. Je, ty nechceš? Holčičko, kde seš? Já vím, že jsi byla tady někde. Holčičko, holčičko, kde seš? Tady zelený hnuskus jde pro tebe. Myslíte, ještě jako 2 hodiny, to je celkem ještě dost. No, asi konec. Ne, já nikoho nevidím. Chápete to? Dala jsem i Erko a nikoho jsem neviděla. Tak, nevím, nevadím. Aha, jsem vyhrála. Aha, tak ty se všechny pozabíjela. Aha, tak jo. Tak asi tu holku jsem možná tím zeleným hnusfusem zabila. Nevím. To je jedno. Ale jsem na sebe pyšná a hrdá. Season je ty totiž, to je tohleto. To je asi takhle. Jenom na týhletý mapě totiž. Yeah. To máme vlastně dole, že vy ho máte huntit tohohle toho Yetiho v podstatě, což chápu, že jak je to nový, tak asi málo kdo věděl, co máte rád dělat. 3 nové lampy, nová mapa, nový slasher, jasný, nový gear a další, Winter Event Part 2 začíná. Jo, takže ty vlastně musíš, získáváš jako special věci jenom tady z té jako... asi jo. Sezóny, jo. To je takový trošku naprt, no. Asi bych řekla, že jo. Jen by mě celkem zajímalo, jak máš získávat jakoby ty odměny, jako za co, jo? Já doufám, že teda do budoucna změní ten show, protože ten je fakt hrozný. Je hrozný, to co bylo předtím, tak to byla jako krása. A stejně jsem si na to, stejně jsem na to nadával, že jsem se v tom vůbec jako nevyznal, ale bylo to nádherný oproti tomu, co je teď. Ježiš, to bylo tak milionkrát lepší, tam to bylo hezky vidět. A teďka ne. Samozřejmě si dáme na závěr ještě jednu hru, protože slasher byl Venda, slasher jsem byla já, což kdo by to nechtěl. No takhle dlouho, po dlouhý době bylo videjko, kde jsme byli oba dva. Tak konečně si dáme oba dva, aby jsme byli survivorové. Seš? Jo, neboj. Tak dobrý. A nebo nejsem. Seš. Proč si to myslíš? Sakra, vidíš mě. Kurňa! Jo, ale všimni si toho, že tentokrát opravdu nemám žádnou zbraň. Jo, takže opravdu to bylo, opravdu, jak jsi říkala, bylo to jenom na tamtý daný mapě, byl to vlastně v podstatě jakoby event, kdy museli jsme fakt jako zabít jakoby Yetiho, podle mě. Ježiš, má tady ta mapa, že tady je všechno zničený, jak kdyby tady... pomalá? Nevím, jak kdyby tady měla být Godzilla, jo, dávej si pozor, jo. Jo, to, ale to už je stará mapa, Vendo. To je stará, hrozně se mi líbí, je to fakt cool, jak to tady všechno poničený. Je, tahle ta mapa je buď za dne, nebo za noci. Jo, jo, za dne to je hezčí. To vypadá dobře. Vlastně tamhle v dálce je ta Godzilla, já už ji vidím, tam ten vocasný. Jo, tam to byl kdo, bože, někdo tady třeba. Já tady ječko dávám break dohromady. Ježišmá, co jsem tady já slyšel, jsem podle mě... No. Je alien. Je alien. Jo. To je bacha na vajíčka. Myslíš, že tady budou? No tak, on dává vajíčka. Myslíš jako i ve hře? No jasný, aby se mohl teleportovat. Jo jasně, já jsem si říkal, co vlastně máš na mysli, že jo? Já tady chodím s holkama. Nema, nevím, kdo to je. Dobře, já tady jsem sám a seším tady hrozně blízko, ty jo. I am very much in danger!
Jo, Ježiš, proč musíš hřebat, tak seš vocas? Mám takový dojem, že spíš ten alien nehraje. Jo. Teďko jsem možná kolem něj prošel, nebo to byla nějaká map, ta věc, jenom, já nevím teďko. Očividně holky to asi nikdy nehrály, protože za prvý rušej tady brutálně hodně okolí, tím, že křičej. A jasně. Většinou dělám jenom já všechno. Taková ta ne, normálka. Ty krásu, tady ta Godzilla, tady cool, já jsem u ní hrozně blízko teďko. Někdo umřel? Nebo se mi to zdálo? Ne, to byla ta Godzilla. Aha, ok, dobrý. Mně přijde, že opravdu ten slasher je na jednom a tom svém místě, nevím. Jo, řekla bych, že na tý tady, na tam tý šásti, protože tady to vlastně nám svítí zeleně, což je... Jo, jinak máme ještě jeden poslední úkol, že máme vytočit nějaký číslo. Ale nevím kde, to je ten největší problém. Zkusíte víš, najít nějakou telefonní budku. Telefonní budka. Někdo telefonuje. Jo, máme to, jo, na je to vyřešený. Na policejní tý tady volali. Cool. Kvělý, takže máme teda teď úplně kompletně všechno hotový. Teď už jenom prostě počkat, což já si myslím, že dáme úplně v pohodě, protože on podle mě někde jenom stojí. A mám dojem, že to je ten týpek, u kterého já jsem předtím byl, no. Lidi, příště se budu schovávat tady. To kde? Mě napadlo. Tady na té policejní stanici, tak je tam jakože... proč se tady ukázala nějaká černá srajda? To bylo divný. Je tady střížka a máš tady auto, tak si přes který můžeš na tu střížku skočit. Aha, počkej, stůj. Tady. Já jsem u vás. Nazdár. Proč to teďka najednou? Mám takový blbej dojem, že asi nejspíš možná se rozpohyboval konečně. Já nevím, zatím je to zelený, tak uvidíme. Teďka jsem si teda dala pryč gír, abych teda jako viděla. Jo, což na to, mám hezky tady vidí, to vidíte skrze mě, jo duch, hele. Takže evidentně asi někdo opravdu zabíjí. No. Kde bude? Nevím. I když je možný, že tohle ten duch je typek, který se připojil jenom. No to je taky možnost, no. Ale myslím si, že za hodinu to máme v cajku. Ne, že ne, ta maska vypadá fakt dobře, s těma letěma vlasema. Vlastně já to hraju poprvý s tímhletím skinem, tak tyjo, to už je hodně dlouho. Ale vypadá to hodně dobře, hodně dobře. Furt se ti líbí, jo. Jo, ani nevím, co mám za lampu. Takovou dost divnou lampu. Dobře, ne, to je gear podle mě, ne? Nebo to je ne, lampa? To je lampa. Byla aha, lampa. To je cool. Sice nechápu proč. Zelený ultra, no, zajímavý. Krása, my jsme vyhráli, což je boží. Je boží, kdo by to nechtěl? Myslím si, že tyhle ty tři hry tak na pohodě dlouhý době, kdy jsme si to zahrali, by mohly stačit. Doufám, že se vám to líbilo. A snad si to zahrajeme i do budoucna dál, protože mi to fakt jako bavilo sakra, to je špatný. Pěkně. Ano, všichni jsme vyhráli, krása, krása, jak tam ty ruce nahoře, to je fakt divný. Že Maki se bojí. Maki, trošku mi to tak ale připomíná. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.